amico della fede. Série Call of Duty nás v herním světě doprovází už slušnou řádku let, ale až nyní se vývojáři konečně rozhodli pro tak trochu jiný koncept, než na jaký jsme byli doposud zvyklí. V první řadě je tu špičkově napsaný příběh, o který se postaral hollywoodský scénárista David Goyer, známý filmovou trilogií o Batmanovi. Během 11 kratších misí prožijete několik osudů klíčových postav, u kterých dojde i ke generačnímu propojení. 1/3 hry totiž strávíte v období studené války, tedy pozdní 80. léta a ty další v budoucnosti, konkrétně v roce 2025. Záporák Raul Mendes je víceméně jasný od samotného začátku hry. Každopádně nic není jednoznačné a vaše tápání vám několikrát během hry zpříjemní v sérii poprvé implementovaná možnost do dalšího dění zasáhnout a citelně tak ovlivnit následující dění. Rozvětvený příběh ovlivňují i tzv. Strike Force mise vložené mezi ty příběhové. Dali by se připodobnit ke klasickým multiplayerovým kláním, ve kterých máte za úkol ubránit strategické cíle proti rostoucím vlnám nepřátel. Klíčový je strategický pohled a rozhodovací schopnost za svěřené vojáky a techniku. Výsledek těchto klání má za následek radikální změnu dalšího dění a dokonce i celých misí. Spolu s výborně napsaným příběhem a moderními zbraněmi patří tyto dvě novinky k tomu nejlepšímu. Ostatní zůstává vesměs v zajetých kolejích. Opět se tedy můžete těšit na předskriptovanou hollywoodskou jízdu, a to nejen v čase, ale také v nespočtu lokací s různorodým postupem a prostředky. V podstatě nenarazíte na situaci, ve které byste se přímo nudili anebo cítili stereotyp. Potěší návrat starých známých Alexe Masona a Franka Woodse a čas od času i jistá forma bonusu ukrytá v uzamčených skříňkách. Grafika hry drží předem avizovaný a většinou i stabilní frame rate, a to dokonce i při těch nejbláznivějších honičkách, které slovo hollywoodská jízda pověšují ještě o stupínek výš. Pravdou ovšem zůstává, že skript je cítit na každém kroku a hra vás v podstatě ani na okamžik nepustí za ručičku. To je v některých okamžicích až tristní. Například při záchraně topícího se parťáka, při které můžete plavat jen pozadu, abyste se stíhali kochat pohledem na potápějící se vrak lodi. Umělá inteligence je umělá jen, jak to jde, a po vzoru posledního Medal of Honor nenabízí nijak závratný požitek. Potěší je průstřelnost neprůstřelných materiálů a obdobně přesná muška protivníků. Herní doba atakující hranici kolem 6 hodin je díky větvení příběhu ku podivu dostačující a přímo nabádá k znovu zahrání s jinými volbami. Podtrženo a sečteno. Hráčské výtky o vyčpělosti série byly konečně vyslyšeny a dočkali jsme se tak trochu jiného Call of Duty, než na jaký jsme byli skoro 10 let zvyklí. Mason, better take a look. This isn't over yet. Russians want to give us one last display of brute force. Let's give them one last display of courage. You with me?
Vision! Come on, brother! Bring us alongside the tank! Kravchenko! Piece of shit! Of course he's involved in all this! Kravchenko must die.